Dobré dopoledne, dámy a pánové. Vítejte na úřadu vlády. Mé jméno je Petr Polák a je mi ctí zahájit kulatý stůl proti rasové diskriminaci a nesnášenlivosti v České republice, který organizují a spolupořádají tři instituce. Evropská komise proti rasismu a nesnášenlivosti, veřejná ochránkyně práv a minister pro lidská práva, rovné příležitosti a legislativu České republiky. Máme před sebou úvodní slova představitelů těchto institucí, takže bez váhání já vyzvu pana předsedu Christiana Alunda. Mr. Alund, the floor is yours. Thank you very much. Děkuji. Dámy a pánové, jménem Evropské komise proti rasismu a nesnášenlivosti, jejíž zkrátka je ECRI, je to pro mě velké potěšení vás všechny přivítat zde na kulatém stolu. Zaprvé bych chtěl poděkovat ministrovi pro lidská práva, rovné příležitosti a legislativu, úřadu české vlády a i veřejné ochránkyni práv bych chtěl poděkovat, protože nám pomohli uspořádat tento kulatý stůl a jak si zorganizovat ho v takto v tomto prostředí. ECRI, to je monitorovací mechanismus, který monitoruje lidská práva, působí v rámci Rady Evropy a má za úkol bojovat proti rasismu, rasové diskriminaci, nesnášenlivosti, antisemitismu, xenofobii v Evropě, v takové větší Evropě. ECRI monitoruje situaci týkající se rasismu a nesnášenlivosti ve 47 členských státech, těch členských státech Rady Evropy a zveřejňuje svá zjištění ve zprávách, které se týkají jednotlivých států. V praxi to znamená, že každá země je monitorována a píšou se o ní zprávy každých 5 let. ECRI také má za úkol i vydávat obecná doporučení vládám členských států a prostřednictvím těchto doporučení, respektive takzvaných hlavních směrů, guidelines, které by měli politici potom, jak si, jimi by se měli inspirovat, když přijímají legislativu a podobně. Takže my jsme přijali 16 politických doporučení a to poslední doporučení se týká projevu nenávisti. A zveřejnili jsme ho v březnu tohoto roku. A vzhledem k aktuální době, tak toto doporučení bylo předmětem dost velkého zájmu nejenom v Evropě, ale na celém světě. Pátá zpráva ECRI o stavu v České republice byla přijata v červnu 2015 a zveřejněna v říjnu minulého roku. Její hlavní závěry ty představí paní Eva Smith a pan Thomas Bichel, což byli zpravodajové pro Českou republiku za naší komisi ECRI. Ale než budeme hovořit o podrobnostech této zprávy, dovolte pár obecných poznámek. ECRI je přesvědčena, že boj proti rasismu a nesnášenlivosti znamená, že do toho se musí vložit celá vláda dané země a zároveň ECRI přičítá velký význam tomu, aby se zajistilo, že boj proti rasismu a nesnášenlivosti, že tento boj jaksi bude bojem celé společnosti, že se bude společnost angažovat. Proto my vždycky po té, co zveřejníme monitorovací zprávu, tak organizujeme kulaté stoly, děláme osvětu, takové akce, tak abychom mohli společně diskutovat o tom, jak nejlépe propagovat implementaci našich doporučení. Takže to je taková obecná, všeobecná agenda vlastně dnešního kulatého stolu. Cílem ECRI není
jaksi poukazovat na selhání a jenom kritizovat. Ne, my nejsme tady, abychom někoho z něčeho vinili, ukazovali prstem. Ne, ale chceme být takovým zdrojem inspirace a chceme poskytovat konstruktivní rady. Uznáváme, že Česká republika přijala v posledních letech významná opatření, například veřejná ochránkyně práv. I je tedy tím orgánem, který je zodpovědný nebo dohlíží nad rovným zacházením a bojem proti diskriminaci. A i v každém krajském úřadě policie také jsou pracovníci vyčlenění, kteří jsou zodpovědní za toto. Ve školství jste přijali opatření na podporu žáků, kteří potřebují, tedy mají určité individuální potřeby ve vzdělávání. Takže vy jste ve všech krajích zavedli řadu opatření a i jste přijali další zajímavé iniciativy, které zatím tedy nefigurují v naší zprávě, páté zprávě, takže budu rád, když od vás získám aktuální informace, například plán zavést povinný ten poslední rok mateřské školy, který bude povinnou přípravou. Takže tak i velice rád bych od vás zjistil informace o vaší kampani proti rasismu a násilí, nenávistným projevům. Je to kampaň zaměřená na mladé lidi. Zároveň však jsou zde další problémy, které pořád si myslím, že nás tíží. Například veřejná ochránkyně práv nemá nezbytné kompetence, pravomoce, možnosti, aby mohla bojovat proti rasové diskriminaci efektivním způsobem. A Romové, muslimové nebo imigranti jsou předmětem těchto projevů nenávisti a například děti ve školách, romské děti jsou jaksi odsunuty na druhou kolej, nemají stejné možnosti a dostávají se spíše do těch pořád těch zvláštních škol. Diskriminace v bydlení také ta vedla k tomu, že Romové teď bydlí v těch ubytovnách za přemrštěné nájemné, přemrštěné ceny. A z těchto důvodů zde u tohoto kulatého stolu se zaměříme na dvě konkrétní témata. Za prvé legislativní institucionální rámec pro boj proti rasismu a za druhé rasová diskriminace a integrace Romů. Všichni dobře víme, že boj proti rasismu a rasové nesnášenlivosti není něco, co lze udělat jaksi na dálku ze Štrasburku, z Bruselu či odinut. Ta skutečná reálná práce, ta se musí provádět lokálně. A právě proto jsme velice rádi, že zde máme zástupce vlády i členy parlamentu, senátory, právníky, advokáty a pracovníky z univerzit, protože společně spolu s nevládními organizacemi, se zástupci občanské společnosti, a kteří jsou zde také přítomni, tak doufám, že budeme schopni vést otevřenou konstruktivní diskuzi. Děkuji. Thank you very much. Jako dalšího ministra Jiřího Dienstbiera. Tak, dobrý den, jsem rád, že mohu být jedním z těch, který vás zde přivítá na dnešním kulatém stolu proti rasové diskriminaci a nesnášenlivosti v České republice. Jak už tady zaznělo, jsou to 2 roky od poslední návštěvy Evropské komise proti rasismu a nesnášenlivosti nebo netoleranci. Byla tady zmíněna i zpráva, kterou na základě návštěvy komise sestavila a předložila České republice, včetně doporučení, a ten dnešní kulatý stůl je příležitostí, abychom zhodnotili, jak si Česká republika v oblasti boje proti
nesnášenlivosti, netoleranci, diskriminaci vede, jak se naplňují jednotlivá doporučení. Jsem proto také rád, že se dnešního setkání účastní jak zástupci exekutivy, tak kanceláře veřejného ochránce práv, včetně samotné veřejné ochránkyně, a také zástupci občanské společnosti, akademici a také neziskových organizací. Senát tady zastupuji alespoň já ve své dvojroli. A já bych chtěl zdůraznit, že boj proti diskriminaci a netoleranci vlastně je širším střetem o povahu naší společnosti, aby byla tolerantní, aby se zde vytvářelo prostředí, které dá každému jednomu člověku prostor pro to, aby mohl rozvíjet své životní sny a ambice a aby byly prostě vytvořeny pro každého důstojné podmínky. A proto tato aktivita má smysl. Já tedy vítám, že Evropská komise proti rasismu a nesnášenlivosti už řadu let se této oblasti věnuje a dává členským zemím Rady Evropy doporučení v této oblasti. A chtěl bych zdůraznit, byť vlastně už to tady pan Alund řekl, že cílem není vlastně kritizovat, obviňovat země, kam doporučení směřují, tak byť někdy je to tak přijímáno, tak já bych chtěl zdůraznit tu druhou stránku. My bereme tuto práci komise jako vstřícnost, bereme ji jako partnerství, příležitost diskutovat, jak zlepšit naší vlastní činnost na národní úrovni v této oblasti. V poslední zprávě komise dala České republice 17 doporučení. Já teď nebudu rozebírat jednotlivá doporučení a jak se k ním Česká republika postavila, to později učiní moje náměstkyně Martina Štěpánková. Nicméně zmínil bych, že samozřejmě naplňování těchto doporučení nepředstavuje úplně jednoduchý krok. Ta debata na národní úrovni není úplně jednoduchá, není samozřejmá ve vztahu ke každému tomu doporučení. O tom tady nepochybně později ještě debata bude. Myslím si, že některé pokroky jsme učinili, ale jak jsem říkal, beru to jako dialog, beru to v podstatě jako podanou pomocnou ruku i ze strany komise, abychom měli lepší podmínky pro prosazování zlepšení podmínek v boji proti diskriminaci a celkově netoleranci ve společnosti, jak jsem zmínil, má to širší společenský dosah. Jak jsem říkal, zastoupí mě na dalším jednání moje náměstkyně Martina Štěpánková, ale i o její účast vás později připravím, neb shodou okolností a velmi případně právě dnes dopoledne zasedá ústavně právní výbor, který mimo jiné projednává jeden návrh zákona, který má velmi úzkou vazbu právě na to dnes projednávané téma. Je to novela zákona o veřejném ochránci, která by měla veřejnému ochránci mimo jiné poskytnout možnost podávat antidiskriminační žalobu ve veřejném zájmu a tady posílit ochranu proti diskriminaci v České republice. Na tom bych chtěl demonstrovat, že na jedné straně, že se snažíme aktivně situaci v oblasti diskriminace zlepšovat, ale také bohužel právě tento zákon je příkladem, jak někdy ta debata na národní úrovni je velmi komplikovaná. V každém případě doufám, že dnešní kulatý stůl přispěje právě k naplňování poslání, které má komise, které jsme my přijali za naše vlastní a kterému se taky zcela přirozeně věnuje i veřejná ochránkyně a její kancelář v rámci své činnosti. Děkuji vám za tu práci, kterou v této oblasti vykonáváte. Děkuji, pane ministře, za úvodní slova a zbývá veřejná ochránkyně práv Anna Šabatová. Poprosím o její úvodní slovo. Děkuji. Vážené dámy a vážení pánové, dovolte, abych přivítala ještě jednou členy Evropské komise proti rasismu a intoleranci. Jsem opravdu velmi ráda, že jste přijali debatu u nás na kulatém stole
a chci poděkovat ministru Dienstbierovi, že umožnil v budově úřadu vlády s patřičnou důležitostí tomuto tématu uspořádat tento kulatý stůl. A také děkuji vám všem z nevládních organizací, z justice, z akademického světa, že jste přišli s námi diskutovat. Jsem také ráda, že se trochu podaří spopularizovat existenci Evropské komise. Obávám se, že v českém veřejném diskurzu je známa jen zasvěcencům, jenom určitým lidem, kteří se systematicky zabývají ochranou práv. A to si myslím, že je škoda, že bychom měli daleko více žít v Evropě společnými tématy a společně se snažit tu situaci zlepšit. Zůstanu tady na rozdíl od svého předřečníka celý den a budu velmi napjatě celou debatu pozorovat a poslouchat, protože, jak dobře víte, jsem národním místem pro rovnost a mým zákonným úkolem je se všem těmto otázkám věnovat. Takže to je asi ten základní důvod a chci taky říci, že příští rok máme v plánu se věnovat intenzivně tématu rasové a etnické diskriminace. My od začátku pracujeme tak, že samozřejmě průběžně řešíme podněty lidí, kteří se na nás obracejí, protože to je významná složka našeho úkolu pomáhat obětem diskriminace, ale také si plánujeme nějaké systematičtější uchopení jednotlivých oblastí. V minulém roce jsme se věnovali zejména sexuálním minoritám, předtím genderovým otázkám a teď bychom chtěli se zaměřit opravdu systematicky na otázky rasové a etnické diskriminace, což obvykle v našem prostředí obsahuje i nějaké hlubší analýzy a systémová doporučení vládě. Dovolte mi na počátek tohoto jednání říct jeden osobní příběh. Moje dcera je novinářka a také vystudovaná romistka. A ve své práci se věnuje tématům, které jsou na snadě z této profese. A ve velmi nedávné době mě zasáhl jeden její článek, kdy ona navštívila v Brně, v místech, které jsou nazývána Brněnský Bronx, pro zahraniční posluchače, dvě ženy. Jedna se jmenovala Irena, druhá Monika a vedla s nimi rozhovor o tom, jak se jim žije a o tom, jak strašně by se chtěli odstěhovat z Bronxu, z Bratislavské ulice, jak kolik úsilí podnikli, kolikrát hledali a byli odmítnuty, protože jsou Romky, přestože měli doporučení od bývalých pronajímatelů, přesto se jim nepodařilo na volném trhu sehnat bydlení. Článek byl nazván příslušně Jsme slušní, ale jsme Romové. Musím říct, že mi to velmi zasáhlo a ještě celý ten příběh měl pointu. Když dcera odcházela, tak potkala svého bývalého žáka, protože ona několik let učila na střední škole romské studenty, kteří se vzdělávali a připravovali na práci sociálních pracovníků, svého bývalého studenta a říká mu, Tomáši, ty tady taky bydlíš? On říkal, ne, já bydlím kousek vedle. Mně se podařilo, že ten majitel si nevšiml, že jsem Rom, nebo nějak to nepoznal. A když to zjistil, tak byl sice úplně rozčílený, ale potom to mělo dobrý konec. Pak mě poznal a teďka jsme všichni spokojení. A uvědomila jsem si, jak je to strašně smutné a jak dcera popisovala, jak ty dvě ženy říkali, že oni snad prostřednictvím svých dětí se z toho geta dostanou, že ty děti snad dostanou vzdělání, že oni se o to opravdu hodně snaží, aby dobře prospívali ve škole a aby unikli tomu. A na tom studentovi, kterému také v jedné realitní kalendáři, na tom bývalém studentovi mé dcery, jsem si uvědomila, že ani to nemusí stačit.
protože on byl v realitní kanceláři a tam mu řekla zprostředkovatelka: víte, já vím, že jste vysokoškolák, já jsem si vás vygooglovala, ale já nemám detektor na cikány, abych poznala, kdo je slušný a kdo není slušný. To jsou reálné příběhy z našich dnešních dnů. Na tom si uvědomují, jak jako z kolika jako předsudky se ti lidé prostě musí potýkat. A že vůbec není naděje, nebo vůbec není jistota, že když získáte vzdělání, že už to bude všechno dobré. Ano, bylo to mnohem lepší. A přesto bych se chtěla trošku dostat k tomu, že věc, která nás velmi trápí, že pořád ještě je v praktických školách, to znamená ve školách, které jsou určeny historicky dětem s určitým mentálním handicapem, pořád je vysoká nadreprezentovanost romských dětí, pořád je jich tam 31%, ačkoliv zastoupení, celkové zastoupení v populaci je 3,9%, a že se objevuje ještě další velmi nebezpečný fenomén, že běžné základní školy jsou segregované. Existuje v České republice 60 škol, kde většina dětí je romských, a 162 těch praktických škol, to jsou ty školy pro děti, historicky teda pro děti s mentálním postižením, kde převažují Romové. A chtěla bych říct, že pokud nebudou děti vyrůstat spolu a nebudou se spolu vzdělávat, tak prostě nikdy k té důvěře nedojde a Romové se bohužel budou potýkat i nadále s předsudky. To znamená, že řekla bych, že to je v tuto chvíli úkol číslo jedna, a zkusím to ještě uzavřít jedním apelem. My jsme vedli šetření v krásné Lípě, kde běžná základní škola vytvořila dvě třídy. Do jedné chodí Romové, do jedné neromové. Ačkoliv jsme apelovali na město, které je zřizovatelem, aby odstranili tuto segregaci, ačkoliv Česká školní inspekce shledala řadu nedostatků, a včetně tohoto segregačního ve vzdělávání těch romských dětí, nedaří se dosáhnout změny, protože není právní nástroj, jak přinutit školu, aby od segregačního jednání upustila. Není právní nástroj, pokud samozřejmě jednotlivci se nerozhodnou, rodiče, že budou stát žalovat, respektive školu. Ale oni se nerozhodli, mají k tomu mnoho praktických důvodů a není nikdo jiný, kdo to může udělat. V tuto chvíli je v Poslanecké sněmovně návrh zákona o veřejném ochránci práv, novely zákona, a tam by tato možnost byla, podat veřejnou žalobu. Myslím, že by opravdu pomohlo, kdyby byl někdo, kdo může se zastat obětí, aniž by žádal po diskriminujícím subjektu nějakou satisfakci, pouze by žaloval na to, aby bylo upuštěno od diskriminačního jednání. Myslím si, že bychom to v našem úsilí velmi potřebovali. Děkuji vám za pozornost. Jsem rychle doběhnul. Děkuji Aně Šabatové za úvodní slovo. Já bych rád představil průběh, program toho kulatého stolu. Všichni jste si asi u registrace vzali desky, kde máte vytištěný program. Náš kulatý stůl bude rozdělen do tří sekcí. Tu první sekci mám čest představit vám moderátora, pana profesora Dalibora Jílka, a budou tady řečníci z ECRI a z úřadu vlády, kteří budou nám představovat plnění doporučení Evropské komise. Následovat bude sekce druhá, kterou bude moderovat pan Emil Ruffer, velvyslanec České republiky při Radě Evropy, která má dlouhý název Legislativní a institucionální rámec pro boj s rasismem a rasovou diskriminací, která má také několik řečníků. Posléze si vás dovolíme pozvat na oběd zde v předsálí před místností, a bude pokračovat sekce třetí o integraci Romů, která bude potom zakončena v odpolední závěrečným slovem pana předsedy rasové komise a Evropské komise proti rasismu a intoleranci, pardon, a Martiny Štěpánkové, náměstkyně pana ministra Dienstbiera.